První francouzská sklenka, na kterou já vzpomínám, to neznamená, že byla úplně první. Ta byla na 14. července roku 1966. To je totiž francouzský státní svátek, jak všichni víme, který má tu zvláštnost, že na rozdíl od jiných státních svátků tady platí, že nikdo nesmí zůstat střízlivý. A Francouzi to dodržují skutečně velmi cílevědomě. No a já byl tenkrát v Treberdenu v Bretani jako vedoucí se skupinou dětí, měl jsem na starosti kluky. A přišel 14. červenec a bylo jasné, že se něco chystá. A my jsme tušili, že nás, tedy mě a tu vedoucí, co měla na starosti děvčata, se budou snažit opít. To bychom důstojně oslavili. No takže 14. červenec začal tím, že jsme ochutnali archivní víno, dezertní víno, bílé víno nějakým škeblím, pak jsme měli skutečně červené víno, jako velmi hutné. A my jsme měli nacvičenou jenom jednu písničku a to bylo Tancuj, tancuj, vykrůcaj. Moc se to líbilo. A oni tak dlouho tleskali, že musíme přidat. No, my jsme už žádnou jinou nacvičenou neměli, ale tak jsme se domluvili, snad posilněni právě tím vínem, že zaspíváme národní hymnu i s tou slovenskou částí, která je temperamentní, taky se to moc líbilo. No a teď už jsme nevěděli co a pořád nás nechtěli pustit. A díky tomu vínu, které nám dodalo odvahu, jsme se rozhodli, že zaspíváme, já jsem to uvedl, řekl jsem, že to je lidová zbojnická z východního Slovenska a zpívali jsme Marněvou sestřenici Jiřího Suchýho a Jiřího Štěla. Měla vlasy samou loknu. Druhý den vyšly ve všech bretoňských novinách informace o tom, jaký mají Čechoslováci moderní a temperamentní folklor. Nemůžu říct, že bych potřeboval inspiraci vínem. Víš, jeden z našich slavných básníků kdysi, když se proti alkoholně léčil, protože v tu dobu pil opravdu veliký kvanta vína, tak mi říkal, protože ke mně pocítil určitou takovou náklonnost, protože jsem nebyl jenom budoucí adept, lékař a psychiatr, ale byl jsem tady taky mladý básník, tak on se mnou dělil o svoje zážitky a říkal mi, nevěř nikomu, když ti bude říkat, že v alkoholu je inspirace. Víš, já kdybych se neléčil, tak jsem nikdy romanci pro křídlovku nenapsal. No a pak si taky jednou tak jak si posteskl a říkal, no já jsem byl mnohem mladší, že jo, než byli ty moji parťáci, jo, o 9 let skoro. No a tak oni mě naučili pít. Nezval se Seifertem, mě naučili pít. Já jsem měl jednou příležitost to vyprávět Seifertovi a Seifert se tak zamyslel a říkal, no má pravdu. No a já si myslím, že když se na to člověk dívá z tohoto úhlu, z toho jaksi laskavého úhlu a není příliš velký puritán a odpůrce toho, že tedy všechno musí být tedy zcela čisté, tedy že lidi by neměli se dotknout alkoholu vůbec a že alkohol je zhouba, myslím si, že to tak není. Když by se člověk nad tím zamýšlel z hlediska chemického či hlediska lékařského, samozřejmě je to droga, všechny tyto látky jsou drogy, protože to je alkohol, C2H5OH je zkrátka chemický vzorec, který tomu odpovídá, ale já, protože se na to nechci dívat jako lékař a dívám se na to spíš jako autor, jako básník, tak já si myslím, že na to víno se nesmí člověk dívat jako na C2H5OH, že se skutečně musí dívat na to, jakou má barvu, co se odráží. No a k tomu si třeba říct pár těch veršů, který napsali ti staří Číňané, když se jim měsíc odrážel v jejich sklence. A já si myslím, že tak to víno plní tu hlavní úlohu, aby člověku dávalo radost a vnitřní harmonii. Nikdy člověk nemá pít ve stresu nebo ve chvíli, kdy na to nemá tu náladu. Zapíjet stres alkoholem je nejhorší, co může udělat. Bylo by velice špatné, kdyby ve stresu člověk to chtěl konejšit, to napětí, které je to nahromaděné, co v člověku je, chtěl rozpouštět v alkoholu, nerozpustí. Je to jenom horší. Alkohol, v tomto případě víno, je lehonké anxiolytikum, čili sníží napětí, sníží úzkost. Ale při tom odbourávání to pak zase znova naroste. Takže rozhodně ne. Takzvaný francouzský paradox. To je nesmírně zajímavá věc. Když se zjistilo, že existují místa ve Francii, kde se pěstuje vinná réva a kde se pije daleko větší množství vína než třeba v ostatních
regionech, takže tam se velice významně snižuje počet kardiovaskulárních chorob, chorob srdce, hypertenzí a tak dále. Zajímavé je, že tedy to je spojeno hlavně s červeným vínem. Především kvůli dávkám resveratrolu, což je látka, která vlastně chrání člověka před infarktem. Ono při přednáškách Milana Šamánka, profesora Šamánka, tedy abych řekl tu důstojnost jeho titulu, tak on přišel s výzkumem, který mapuje i využití našich bílých vín, v tomto případě to bylo konkrétně veltinské zelené, kde se ukázalo, že množství resveratrolu, to je 2,8, což je poměrně slušná dávka, která podobně jako to u toho červeného vína, třeba francouzského, dokáže člověka chránit, když si večer dá ty svoje 4 až 5 deci, do druhého dne do 10 až 11 hodin před infarktem. No není to úžasné? Každé teritorium má svoje drogy. Naše teritorium, Česká kotlina, má drogy hned v tomto směru 3. Je to alkohol vinný, řekněme Jižní Morava, alkohol pivní, velká část Čech, a alkohol kořaleční, spíš sever Moravy. Alkohol kořaleční, čím víc jdeme na sever, tak tam je jako základní droga destilát. Čím víc jdeme na jih, tak je to spíš víno. Indiáni alkohol neznali, nebo neznali ho v té míře té kuřalky, jako se pije u nás. Ale měli tam třeba kokain, měli tam další látky, které vycházely z drog, jako je psilocybin, psilotin z různých kaktusů. A to zvládali po mnoho generací, ale stačilo, aby tam přišel alkohol a vyhladilo to téměř a s tuberkulózou, to vyhladilo celé indiánské kmeny. Naší drogou taky není konopí, hašiš. To je Blízký východ, stejně tak jako opium, heroin, to je tedy spíš Dálný východ. Tak proto naše generace nemá ještě ty informace genetické, které mají v těch jiných regionech. Takže proto k tomu mají, to neznamená, že tam ty závislosti nejsou nebezpečné, ale mají s tím větší zkušenost. U nás je větší zkušenost s alkoholem a naší drogou číslo jedna je alkohol. Je pravda, že u nás některé věci nefungují, ty, co fungují třeba v těch jiných zemích. Rozhodně teda nejsme tak disciplinovaní, jako jsou třeba německé národy. Nemáme i jaksi takovou tu uvolněnost, kterou mají Francouzi. U Francouzů navíc jaksi dlouho platilo, že nebyl ani alkohol test. Ten je teprve, já nevím, asi před 30 lety někdy poprvé vznikl zákon, který to umožňoval. Já jsem v shodou okolností tehdy byl ve Francii a můj zážitek z toho je neuvěřitelný. První den, kdy měla policie povoleno dělat alkohol test, tak vyjela skupina policistů na jednu z těch státních silnic, která byla mezi Versailles a Rambouillet, a tam se utábořili a zastavovali, byli připraveni zastavovat automobily. První automobil, který zastavili a dali mu dýchnout, tak ten, bylo to v pořádku, ale on nelenil. Hned při první možnosti se otočil naspátek, vrátil se až na křižovatku, sehnal takovou veliký kus papundeku, na který napsal pozor, alkohol test, a takovou šipku dolů do pole. Všichni, kteří tam jeli, tak vzali to tou zkratkou v poli tam mezi těma kukuřicema a tím tam ty kamiony tam v tom se taky máceli. Nikdo nejel rovně. Teď oni tam stáli půl hodiny, hodinu, nikdo nejel. No tak samozřejmě to zabírala televize, která skrytou kamerou chtěla vidět, jak to dopadne. No tak oni pak tak si nejistě se vrátili, no a zjistili, že tedy tam je tahle ta šipka, a viděli, jak tam s tě dlouhou šňůrou, husím pochodem, velmi disciplinovaně všichni Francouzi, včetně kamionů, autobusů, kol, a všichni prostě pochodují tím polem. Mluvili jsme o francouzském paradoxu, tohle je český paradox. Jo, že se na jedné straně vymyslejí cyklistické stezky a zároveň se pokutují ti, kteří by jaksi stezku, kvůli čemu to bylo vybudováno, chtěli použít. No, já si myslím, že samozřejmě cyklista, který se opije a bude jezdit po státní silnici a bude padat před kola automobilů, který tam prostě zoufale budou klíčkovat, no tak to je samozřejmě špatně. Ale
jak posoudit tuhle situaci právě tam, kde to je. Já jsem poměrně benevolentní. No, myslím si, že většina těch, kteří tam ochutnávat víno a vyjdou ze sklípku a budou chtít nasednout na kolo, tak budou rádi, že ho můžou vést. Já si myslím, že víno k dobrému stárnutí a k dobrému životu patří. Tak jako patří k tomu k zralému věku, tak určitě patří i k tomu věku moudrosti. On se říká, že s věkem přichází moudrost, bohužel někdy věk přichází sám, ale když jde v ruku v ruce, řekněme, s takovým rozumným přítelem, jako je sklenička, která tomu člověku snižuje jeho vnitřní napětí a dodává mu takovou tu lehkou náladu vnitřní harmonii, tak je to určitě dobře.